Horenka hora, zelená hora, brýčka na novej Horenky volá, kdo si mňa do tej Horenky volá, volá mňa volá. Vítaj, vítaj, chlapče. A kde jste tady túlali, že už bude 300 za chvíli? Pojďte dalej, pojďte něco hodit za rebriny. Jak, vítá sa chleba nebo kurálku u nás Lijovicu. No tak to by bylo špatné, abyste si nedali umět štamprů. No, takže, vlez do života mého, neurob tam nic zlého. Povídám já vždycky. Ej, horenka horuje, ej, děvenka banuje, ej, horenko, nehoruj, ej, děvenko, nebanuj. Ej, nepanuj, nepanuj, ej, nemáš co panovat, ej, moc nevám. Být gazdu, tak starat se o tu partiu, vést ju, určitým tým zpěvem hlavně provázat, protože jak se kluci tančí a zpívá se, tak ten gazda je takový, který musí ten zpěv potáhnout. Kluci jak tančí, co zadýchají, není to už takové ono, ale jsou takové jakože silné kusy, znají, umí, jsou zvyklí hlavně. Na straně ty partie už kolej roku znám partie, které tančí a už z 20 roků až starý chlapé, tak to už jsou takový ti harcovníci, jak se povídá. No a tak říkám, ten gazda je taková ta vůdčí osoba v celé té partii. Oh. Máme dobré počasí. Slunce, teplo ne, ale máme slunce, to je dobré. U nás to je vyloženě teda svátek dědin. Spojí nás tance pod šablem třeba také, že? Tak pod šablem vlastně tak, určitě. Nejdůležitější je slivovica. Klobásky potom, něco na zajezení, protože to víte, bez toho jídla to nejde. To by pak neobešli tolik domů. Co se bude vykládat? Je to také to dědictví od těch předků, co nám postupně zanechali? Člověk je taky hrdý na to, keď obleká ten svůj stranický kroj. Věřím tomu, že každý, keď může z nich dědin, rád se ukáže. Vyšňorí do toho svátečního. Mamuka ta se stará o kroj, keď už dojdem někde, košula, vyprať, no sám to neoperem. Na těch fašankoch se stane, že někde člověk zahákne. To k tomu patří, no. Tak, no, můžeš mě prosím tě zavazet tu mašličku. Tak po každé se nestane, že dělá třeba toho gazdu, ale člověk je pyšný a jenom, že chodí v tom kroji. A že se věnuju vůbec tomu folkloru, protože je toho už málo. No, tím remeněm by to mělo být ještě podle toho živního jména. Na zadku držat si ten kříž, pěkně ve středu, postahovaný, vypasovaný. No a potom co? Boty ty půjdu nakonec. No a včel k tomu dochází ta sláva toho gazdy. Vítajte, kluci. Tak co, máš celou partiu. Kene co chybí a má on, doplní ho též. Potom se taky celá partia stará o gazdu. A koblihy určitě.
Někdo dělá ještě Boží milosti, ale já nemám nějak takový osvědčený až recept, ale ty koblihy každopádně. Krása, krása, kolebása, krása, krása, kolebása, počuhajku podívaj se. Jinak halenku dneska berem novou, to jsem šil, 15 halen jsem šil teďka nový, takový, nebo ono, ty starší, to se dochovává a už je to takové různé, už tím věkem trošku zešlé, tak aby se to trošku obnovilo, ten náš kroj, tak jsem se dal na to šití, tak jsem to ušil a měli jsme tu kandry kardinála Vlka, tak jsem mu jednu věnovali. Takže jdeme na to. Já si myslím, že je to furt stejné. Hlavně, aby prostě ty takový ty mecenáši, šéfové, takový těch gazdé nebo co, tak aby ti to prostě ty tradice dodržovali. Jsme presní. Tady je fašank prakticky týden. Celý týden je fašank. Jsou přípravy a v tom týdnu se to všecko odehraje. Je to masopust, tak jak všude v Čechách a všude je to masopust. Je to doba, kdy prostě končí zima a lidé ví, že zase jim očekává práce tvrdá. Tak ještě si udělají prostě zábavu a veselí, než do té práce půjdou. Takže to vlastně opakuje. A tím, že si musí si to udělat před těma Velikonocema, že pak mají 40 dnů půst k Velikonocům. Tak je, pro strhání je ten fašank, to je prostě to je straňanský svátek, to je prostě každý straňák je fašančár a vidí to sami v té dědině, to žije prostě, kdyby měl nevím jakou práci nebo co měl, prostě je fašank a všecko se toleruje, všecko je možné. Nic, tak do druhé nohy, jak nám to teda dneska dobře dopadne. Tak nebeláme. Počkej, nezostaneme u té jedna, aby se to srovnalo. Dáme si teda. Zdravě, to je taky zkumavě. Tady si teda jako 3800 lidí, ale 17 hospodinů okolí. To je o tom těžko. Bylo. 20 baráku to budou dneska minimálně. A i s hospodem. Bylo potom 15 pustí. Potom 10 hospod. Co to je za dědinu? Na ty fašanky chodila třeba jedna parta, nebo možná někdy, někdy byly roky dokonce, kde nechodil nikdo. A že
My jsme to jedinu tak zblblí za těch 30 roků, že vidíte, jak to vypadá. A máme aspoň dobrý pocit, že po nás, co si stalo, že jsme co si udělali pro tu dědinu. A pro ty tradice samozřejmě. Na Novej Hore, oru mladenci, oru mladenci, poháňají jim paní spodjemci, paní spodjemci. Kamala Sajim, zlamala Sajim, na pluhu tláča, na pluhu tláča. Dala ju spravit, kačenka káča, kačenka káča. No byla to je od jak živa zaužívané, veliká sláva to byla. V kroji chodili. Čiže to dívča, čiže to dívča, se mnou tancuje, se mnou tancuje. Čiže by bylo, musí být moje, musí být moje. Byli to vlastně kdysi tady na pomezí, když ještě bylo Uhersko, takže to byli vlastně strážci hranic. A tyto chlapi, ty muži, se vraceli do těch dědin, oni žili na pomezí, na hranici, prezentovali buď zábavu, úspěchem a tak dále, a tím právě, protože tehda ještě chodili, protože šavle byly ocelové a tak dále, že? Byli to fašančáři jako hlídači, protože měli zbraně jako šavle, takže tím pádem se to udržovali, někde v hospodě začali tanec šablový, protože to byli chlapi, vesměs mladí chlapi, a tím pádem vznikl fašank. Pijme vínečko, dobré je, dobré je, a dože nám ho naleje, naleje. Naleje nám ho svatý Jan, svatý Jan. Požená nám ho Kristus Pán, Kristus Pán. Tak na zdraví. Doufám, že se nám to neukoneme. Musím to pohlídat. Tak. To bylo rýdké, teďka husté. Sladké nebo nesladké. Se já do toho. Dokáď můžeme ještě dneska. Právě, to už zachodu nezácne zítra, že? Zítra zase ty kobly. Fašánkové období vlastně je od nového roku po tu popeleční středu. A před popeleční středu to úterý, to je vyvrcholení, to není, že by to bylo jenom ten úterek nebo něco, to je vyvrcholení prostě toho fašánku. No a samozřejmě je málo dědin, které to dodržují jako nás, že skutečně se ta basa pochová, čím vlastně se pochová to veselí, které končí tím pustem, a u nás, bych povedal, se to dodržuje. No, je, možná jsme tady se opravdu jedna z mála dědin, která to skutečně zachová. Hej, materi, s Pánem Bohem, tej má. Kde to
štěstí a ta radost, když ty lidi nás přivítají, rádi nás víjí. Je tam otevřu, no. A to, jak se tváří a přitom, keď člověk si vzpomene, že dojde, zatancuje. Dobře, myslím, že to je ta radost, to štěstí povídám, no. Štěstí je to, aby ta partia dobře dopadla. Tak co, chlapci? Jdeme. Tak vážený pane starosto. Vítáme vás na obci. Fašanky to byly naše svátky, že? Chlapů, to jsou fašančářské svátky, že chlapi? Ono se povídá, že Vánoce to jsou svátky. Ne, Vánoce nejsou svátky. Vánoce se chodí z kostela do kostela, ale fašanky jsou z hospody do hospody. A to my jsme potřebovali, se utrhnout od tě nás jejich babi, aby nás nekontrolovali. A to bylo ono. No a tak jsme to vydrželi a dodneska to držíme furt. Já už mám 74 roku a to není moc, že? Dokud ještě budem zpívat, snad to ještě vydržím, že? Gazdonáš, chystaj nám, Aldamáš. Ale ty to máš prázdné. Co leží? Podívejte se, co nám donesl. Řekněci, pršel vítaj na mňa. Na sebe vítaj pod na mňa. Si Kristus, na věky, amen. Nech vám dá Pán Bůh zdraví a Panenka Maria peníze. Ale če, papuče, ale já, vidíte, že možná toho nezbylo, tak můžete ulejt by. Já mám hubu deci. To my víme. On má hubu deci. To my víme. Skončili jsme, jasná sláva. Skončili jste dobře? Jasná sláva. Děcka to tam, ty děcka tam nám udělíme. Dajte si sen štample. Ale boček máš pěkný, člověče. Dajte si sen štample, to nevytáhneme. Hej, Morinka šedá, hej, kože podílů sedá, hej, uherší zvojníci, hej, sami vítáme žina. Hej, jak ho zavíjali, hej, tak mu povídali, hej, nepůjde žít. No, já na nich čekám celé odpoledne, ale já si myslím, že je to čest pro každou gazdinu, že jí dojdu zaskákat. No. Je největší sláva v roku. Nebo povídali, že Vánoce, že to je z kostela do kostela a na fašánky z hospody do hospody, takže to se mají lidé trošku lepší. A taky jsme obžerní v této době. Ale doufám, že to tam pojíte, nechoďte ještě. Kluci!
Kluci, nechoďte nikde. Na čepli, já to roznesu. Já vím, kdo chce. Jo. Dane, vydrž. Tak, vy nechcete vodit. Aha. Haló, haló. Tady, já to budem jesti. Zítra je pus. Honem. Návrat. Já mám pus už dneska od masa. Tak já jim to vezmu. Vy jste to strčili do toho, no, chlebí, honem. Franto, chlebiček. On byl, ono... Danečko, ještě to vynáša jak... Ježíš, a slihovicu jsem vám nedala. Já vám to donesu. Ale prosím tě... Já to donesu na Štěpáchové. Potem ani nevykládám. No jak potem, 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 potem. Hore! Ta hora! Hej! Zelená hora! Prosím, jano, hej, hore, kýbo! Ani hore! Hej! Prosím, jano, hej, hore, kýbo! Zítra začíná půst. Od půlnoci začíná půst. To je normálně. My pochováváme base, že už se nebude hrát, že se nebude hrát, že se nebude zábava, nic. A hotovo. Fajro. To pochovávání basy bylo každý úterý pěkně až a do půlnoci. Někdy se to protáhlo nejen do půlnoci, až do 4 hodin do rána. Z zábavy se šlo rovno do práce. Nezbývalo nic jiného, ale to se muselo obětovat, to každý už tak jasné, tím to se zvrhlo občas. Trpěl, že buď vydrží, nebo nevydrží, ale ten jeden den se to dalo vydržet. To svátek bych povedal skoro až ten největší. To je více hody. To je prostě... To se nedá vysvětlit. To je straňanský fašák. Tím ta dědina žije.